tomu říkáš? Pizza. Docela hustý. Nemám slov. To je prostě nádherný, jestli přijdu a někde v Peru. Tamhle to město, na té plošině. Dolo ty vesničky. Elinko. Tak, lezem nahoru. Bez mu to viděla ještě z větší výšky. Turisti. Sezóně to tady musí být dost hustý. Mraky. Se kouří z dola, veď? Jo. Se nemůžu vynadívat. Tak a tady ze zdola jsme přijeli na Serpentina za druhou teda, takže ale na Kenadrillu. Tady je takový malý parkoviště, jedno je teda ještě dole s restaurací. A pak už je to jenom kousek na tu vyhlídku. No a takhle to vypadá, když přijedete pozdě. Bílá mlha.